těmi nejrůznějšími barvami září středový pás komunikační zeleně v ulici Novodvorská. Čtvrtá městská část tam totiž na jaře pokusně visela květnatou louku. Tomuto kroku předcházelo loňské složité vyjednávání o výpůjčce pozemků od technické správy komunikací. Když jsme vlastně uvažovali, kde to celé visí, tak jsme museli zvažovat spoustu faktorů, preferenční trasy lidí, kudy chodí zkratky, aby potom nešlapali v té květinové louce, a dále také rozhledové parametry z bezpečnostních důvodů. Jsou tady křižovatky a přechody pro chodce a nemůžete vlastně tu květinovou výsadbu dotáhnout až přímo k ním. V Novodvorské ulici je vyseta takzvaná strakonická louka, směs 15 letniček. To vše má symbolizovat podhorskou šumavskou louku. Nejvíce se tu daří včelám a také motýlům. Roste tu chrpa, len, měsíček, sluncovka a nebo třeba vlčí mák. Pro ten hmyz je to lákavá potrava, zejména ta pestrost, druhová rozmanitost té louky, a je to i takovou, je to i tou dobou toho kvetení, protože vlastně dnes je to hlavní potrava tady pro včely v tomto pásu. Motivem Prahy 4 zřídit zde květnatou louku bylo především pozvednout estetiku prostředí sídliště a zároveň podpořit druhovou rozmanitost hmyzu. Luční kvíti zdobí Novodvorskou ulici až k ulici Vavřenova. Bohužel, jak to tak bývá, není nic úplně dokonalé a na části louky došlo před pár týdny nedopatřením k jejímu posekání těsně před jejím rozkvetením. S tím subjektem je taková domluva, že byla poskytnuta kompenzační opatření, ta část louky byla opětově pohnojena, je pravidelně zalévána a my věříme, že vlastně do měsíce se dočkáme stejného efektu jako na té nepoškozené části. Radnice plánuje umístění květnaté louky na další místa. V případě pozitivní odezvy od občanů se na jednu takovou můžete těšit v ulici Jeremenkova. Lenka Kastil, Televize Praha.